pro vás připravila při příležitosti Pixnacku rozhovor v rubrice Talk with Pix TV. Rozhovor s hlavním koordinátorem Kamilem. Ahoj Kamile. Ahoj, ahoj, všichni zdravím. Kamile, chtěla jsem se tě zeptat, v podstatě ty seš náš koordinátor našeho týmu, jak ti tato funkce vyhovuje? Ale diagnóza mi byla přisouzená vlastně mým týmem, když jsme se rozhodovali, kdo co bude dělat, protože jsem jako jediný v tomto akademickém roce nestátnicoval. Nevím, myslím si, že ta funkce není špatná, že snad dělám, co mám. Doufám, že tým to cítí stejně. Ano. Mimochodem, chtěla jsem se zeptat, bylo někdy těžké nás koordinovat? Tak jestli to bylo těžké, tak vždycky jsou takové malé problémy, těžké je vždycky se dohodnout akorát, kdy se sejdeme, kdy budeme pracovat, ne každému to může časově vyhovovat. A musím říct, že když se nám povedlo dostat na Inforum, tak možná, že tam jsem trošku zklamal se svou koordinací, že jsem se hodně snažil jednat, ale už jsem tak nějak zapomněl na to v uvozovkách rozdávat rozkazy druhým. A přinesl ti projekt něco? Měl bys říct stručně, tak klady zápory? Já si myslím, že každý projekt něco přináší, proto bych i doporučil všem, ať na něčem dělají, protože se jim to bude hodit i v budoucnu, nejenom jako položka v životopise. Ale tady ten projekt mi přinesl hodně věcí. Díky projektu jsem se dostal na Inforum, kam bych se asi normálně jako zatím smrtelný student nedostal. Dále pracoval jsem v týmu skvělých lidí, dokázali jsme spoustu věcí, vlastně začínali jsme od nuly, neměli jsme, nebo vůbec nejsme nějak dotovaní a přitom jsme dokázali dělat, si myslím, docela dobré ty spoty nebo ta videa naše. A zápory, tak každý projekt bere čas, že jo, člověk se tomu musí věnovat, ale já to neberu jako zápor, spíš je to prostě aktivita na vyplnění toho volného času, který člověk má, jinak než nějakými podřadnými aktivitami. A máš nějaké vize z Pix TV do budoucnosti? Jakým směrem jsi to chtěl ubírat? Nějaké nápady? Tak teď vlastně v současném roce jsme se zabývali hodně tou prezentací našeho oboru spíš mezi našimi studenty a v těch dalších ročnících bych to chtěl dostat dál, prezentovat náš obor nebo vlastně to naše poslání šířit mezi veřejnost, aby všichni viděli, o čem to knihovnictví nebo ta informační věda vlastně ve skutečnosti je, ne, ať si každý pořád myslí, že jenom rádi čteme knihy. Tak já ti prozatím děkuju a teď jste mohli slyšet rozhovor s hlavním koordinátorem týmu Pix TV. Tak já taky děkuju. Dalším mým dotazovaným je Anička, mimochodem působí na Filozoficko-přírodovědské fakultě v Opavě na oddělení informační vědy jako pedagog. Aničko, ty jsi stála u zrodu Pix TV. Mohla bys nám říct náš vývin, jestli jsi vidíš nějaké posuny v tom projektu? Určitě. Myslím si, že časem se zlepšuje jak vaše technické zpracování, tak váš projev, tak se vlastně daleko víc se stávají odbornějším ty vaše příspěvky, zpracováváte odbornější témata, samozřejmě humornou formou a studentskou formou a tak dále, ale myslím si, že se určitě posouváte a že to určitě kráčí dobrým směrem. Řekla bych si, že je to nějakým přínosem pro náš obor, obecně případně pro Slezskou univerzitu, naši fakultu? Myslím si, že určitě, protože je nás víc vidět a slyšet, protože jak jsme daleko v té Opavě na druhém konci republiky, tak není vždycky samozřejmé, že na nás všichni ve zbytku republiky pamatují a díky vám je nás víc vidět a slyšet. To je hezké slyšet. Mimochodem, jak třeba reagují studenti, když se zmíníš o Pix TV? Jak kteří? Někteří říkají ano, známe, víme, někteří stále nevědí. A jakou myslíš naši studenti? Mm-hmm. No, tak zhruba tak. Mm-hmm. A mimochodem se nacházíme na takové menší party Pixnack. Jak se ti to zatím líbí? Jak se to vyvíjí? Je to takové komornější, než jsem původně čekala, ale rozhodně to není na závadu věci, protože se daleko lépe
a otevřeněji proberou určité věci a jakoby ta komunikace probíhá na úplně jiné úrovni, než by probíhala, kdyby nás tady bylo jako podstatně víc. Takže mně se to líbí. Určitě je tady, jako pro nás je tady určitě jídla i pití všeho dost. Myslím, že jste to hezky zorganizovali, dobře jste se o nás postarali. Skvěle jste vybrali místo, protože je tady moc krásně. A zároveň v případě jako špatného počasí, což tady jako hrozilo na začátku, tak je tady i kde se schovat. A myslím si, že je to fakt dobře zvolené místo, že jste moc šikovní. Dalším dotazovaným je Tom. Ahoj, Tome. Ahoj. Chtěla jsem se zeptat, ty v podstatě studuješ informační studie se zaměřením na knihovnictví, jakým rokem? Prvním rokem. A vlastně víš už o PixTV prvním rokem, jak jsi vlastně na ní vůbec přišel? Tak s PixTV jsem se seznámil po jedné z přednášek, nevzpomenu už si přesně, která to byla přednáška, každopádně byli jsme na hodině s magistrou Anou Janíkovou a po skončení přednášky se dostavili právě lidi z PixTV a představili se nám, který byl druhý, nevím, vím, že jeden z nich byl právě Kamil Matula, s kterým jsem se tak nějak poznal. A mimochodem, co si o tom projektu myslíš? A tak je to zajímavý projekt, ale zatím nedíval jsem se na žádné reportáže, takže nemám na to nějaký konkrétní pohled, jestli je to dobré, špatné, ztráta času nebo užitečné. A chtěl bys se podílet v budoucnu na nějakých takových projektech? A tak vypadá to zajímavě. Ještě, jak říkám, nevím přesně o čem to je, ale pokud by mě to zajímalo, spíš ano. A mimochodem, co ti dává obor, který studujeme? No, tak prozatím kromě učení a trápení, tak samozřejmě se tam dozvídám i nějaké zajímavosti z hlediska informatiky. No, co mi dává? Já bych řekl, že mám akorát lepší obecný rozhled, že se líp vyznám v informatice. Tak zatím jsi v prvním ročníku, takže nemáš až tak obsáhlý obzor. Mimochodem Tom nám pomohl se zajištěním tohoto místa na Pixnek, takže bych mu tímto chtěla poděkovat. Máme tu nejmenšího fanouška PixTV. Můžeš se nám představit, jak se jmenuješ? Kuba Plánka. Kuba Plánka. Mimochodem, dělali jsme rozhovor s tvojí maminkou, s doktorkou Plánkovou. Viděl jsi ji v televizi? Ano. A líbilo se ti to? Jo. A ty chodíš ještě do školky. Byli jste někde na výletě už? Ano. A kam pojedeš na dovolenou? Po prázdninách. Víš už, pojedete někam? Jo, ale už si nemůžu vzpomenout, kde to bylo. A mimochodem už víš, co chceš dělat? Těšíš se do školy? Jo, těším. Jo? A už víš, jaký by si předmět chtěl, který by se ti líbil ve škole? No, určitě matematika. Matematika, takže jdou ti počty, jo? Jo. Tak jo, tak já ti děkuji teda za rozhovor. Já jsem se tě zeptat, v podstatě ty seš náš koordinátor našeho týmu, jak ti tato funkce vyhovuje? Tak tahle diagnóza je taková, jako nevím, to se vystřílí. Čtvrtým rozhovorem je rozhovor s Tomem, můžu ti říkat Tom? Zajisté. Ahoj. Mimochodem, seš student informačních studií zaměřených na knihovnictví, jakým rokem to studuješ? Dobrý den. Vítejte. Nechoď se. Dobrý den. Vítejte. Vítejte. Dobrý den. Skvěle.